Ahoj, děti! Na straně nadepsané O, plný kruh, v pátém cvičení jste si procvičili čtení slov. Nyní si diktátem tří slov procvičíme i psaní slov. Pojďme na to. Bedlivě poslouchejte, jaké slovo vám nadiktuju. Hezky sedíte, držíte pěkně tušku ve třech prstech a píšeme slovo sama. Rozdělte si ho na slabiky. Sama. Takže nejdříve slabiku sa a potom ma. Takže ještě jednou píšete slabiku sa a hned za to ma. a ja pro kontrolu. Sama. Sa. Ma. Ma. Napsal sem slovo Sama. všechna písmena jsou blízko sebe, je to slovo v jednom domečku a další slovo má svůj domeček, takže tady nějakou mezeru. Tak, posloucháte? Dobře. Sele, sele, se, l. dříve slabika se, potom slabika le. Pro kontrolu sele. Se. -le. -se -le. Napsal jsem slovo sele. Dodržujete pomocné linky výšku písmen? Doufám, že ano. Poslední, třetí slovo zase za mezerou. LASO. Rozdělte si to na slabiky. LASO. Nejdříve slabika. L LA. Potom SO. a já pro kontrolu, nebo si to průběžně kontrolujte se mnou. Takže la, motýl, přiletí na kytičku a napsal jsem la a nyní so. S so. Napsal jsem slovo laso máme. Paráda. Tak. Pro kontrolu ještě společně. Sama sele laso. Výborně. Tak jestli jste zvládli i tohle, tak vás opravdu, ale opravdu moc chválím. A jestli ne, nevadí, přijde čas, zvládnete to.